Nedalo mi to a musím znova zkusit scénář 6. Do začátku mám barometr, bohužel nemám už zase suchary, jako jsem měl předtím. Znamená to, že si můžu před fází akcí hodit kostkama počasí, který tam občas jsou, a vyhodnotit výsledek až potom, že to vím dopředu, co tam bude. A dýmka získám 2 odhodlání. Nalosované věci tady mám popruhy, přidá mi to postavu ke sběru, war, postava ke sběru nebo k prozkoumávání, zeď, přidá 2 palisády, jáma. Ve fázi produkce si hodím kostkou, tady tou hnědou, a můžu získat 2 jídla. Štít přidá postavu do boje, luk přidá 3 zbraně, 3 úrovně zbraní. Pec mi bude ničit mraky sněhový. Aha, tak to chci. Lůžko, to mě víc léčí. A obranej val přidá 2 palisády. No. Ale já bych potřeboval tu stavěcí figurku, kterou tady teďka nemám. Tak to bude zase špatný. Takže já jdu na morálku. Ta mi dá 1 odhodlání. Ještě se podívám, jsem si tady s tou lopatou, tam mi na nic, no. Tak tady se mi líbí akorát ta pec, jinak nic moc. Produkce, jídlo, dřevo, akce, klasicky průzkumy všechny. Takže pátek prozkoumává a našel řeku s 3 objevama. To znamená, že jsou tam jenom 2 zdroje. Takže tam je zvíře. Už jsem ho chtěl otočit. A 3 objevy. Koza a svíčky. Všechno, co potřebuju. Tak to je dobrý. Ta druhá koza, no aspoň jídlo. Takže tohle to jsem našel. Objevil jsem řeku, takže si to označím, co můžu vyrábět s řekou. Lopatu můžu vyrábět normálně. Řeku. Tohle ještě určitě něco. Ještě tady hráz. A už asi nic. Potom jdu prozkoumávat tady v prostředku, to je nejdůležitější. Tam chci mít 2 suroviny. Dřevo a rybu. A jídlo. Prozkoumal jsem to, dostal jsem zranění. Stalo se tam tohle, ztracen. Stmívá se, ztratil si cestu do tábora. Následujícího dne se vrátíš a všichni jsou šťastní, že tě vidí naživu. Vyhodnoť fázi noci mimo tábor, to se mi líbí. A na začátku příštího kola si zvyš morálku. Líbí se mi to, protože v noci nedostanu zranění za nocování mimo tábor. Takže co jsem tam objevil? 2 zdroje, ať jsou tam. Nejsou. To je zákon schválnosti tohleto. Je tam louka, dřevo a 2 objevy. Takže zvíře. 2 objevy. Specialita a něco, co potřebuje hrnec, respektive to něco je lék. A specialita starý náčiní. To se mi hodí, můžu vyrobit nějakou věc zadarmo. Takže tohle. Louka. Označím si, co potřebuje louku. To potřebuje lék pro vás. A lůžko. Co ještě potřebuji? Kopce. Ty jsou tam 2x, jak jsem minule zjistil. A oheň, teda hory taky. To zase potřebuju moc. Proč potřebuju hory vůbec? Hory, protože nůž tady něco chtělo, tohle. Tak a teďka zbylej průzkum. Jediný, co padlo, je úspěch. To je úspěch. To je opravdu úspěch. Tak, teď už je mi to jedno. Zase nic. Špatný. 3 objevy a louka, kterou už mám.
zase zvíře, 3 objevy, nález, vyvrácený strom a larvy, což je jídlo, který se mi zkazí. Takže to nic moc, ten nález jsem zvědavý, jestli bude něco dobrýho. A docela hromada objevů teda. To je pěkný. Jenže dvakrát louka. Tak konec akcí. Já si pozbírám kostky. Tohle to všechno si vemu domů. Proměním si tady to, ten nález za skutečnou věc, co tam bude. Helma. Najdeš zrezivilou a otučenou, leč stále použitelnou helmu nějakého konkvistádora. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv postava bojuje, se zvířetem může ignorovat jedno zranění. To si dám tady k boji nějak. Tak, co tady máme dál? Tady by se hodilo tohle koza, tohle se mi zkazí. Tohle jsem říkal, že je starý náčiní, to bych si mohl teďka ještě pořešit. Takže starý náčiní. Zdarma bez akce vyrobte nůž, provaz nebo hrnec. Aha. Hrnec nechci, takže nůž nebo provaz. Nůž nebo provaz. Provaz už můžu vyrobit, ale na nůž ještě mi chybí hory. Potřebuje něco oheň tady. Nepotřebuje, vypadá to. Takže já vyrobím nůž. A teda hory už nemusím objevovat. V tom případě se mi zdá. Kolikže mi to přidá jeden, že jo? No, jednu úroveň zbraní. To bylo tohleto. A co já teďka teda potřebuju? Hory nepotřebuju. Potřebuju zase ty kopce zakletý. Tak jestli to dopadne jako minulé, který, kde jsem je našel až úplně jako předposlední dílek, tak teda nevím. Tak můžeme jít na počasí. Tam se nic neděje. Potom noc. Tam musím jíst. A tohle to se mi zkazí. Jelikož nemám střechu nad hlavou, tak bych dostal zranění, ale já jsem ztracen, takže nic. A tohle to se pořeší na začátku příštího kola, což je teď. Zvýší se mi morálka. Tak. Druhý den, nebo to není vlastně den, to jsou tady měsíce. Rozvodněná řeka. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož zelený otazník na průzkum. Můžu to odvodnit, za to získám tohle chce člověka, lopatu nebo strom. Nemám ani jedno. Když to půjde pryč, odhoď všechny suroviny už zase. Tohle to mě minule vyvraždilo. A v tomto kole nezíská žádnou surovinu. To nechci nic. Tenhle ten otazník jde do hry. Krom toho jde zelený do hry. A navíc to nechci. Tady mám ještě truhlici kapitánovou. Když tam dám jednoho člověka, dostanu dřevo. Když tam dám dva, dostanu dřevo a nějaký vybavení ještě tamhleto. To je zajímavý. No. Morálka nahoru, dostanu dvě odhodlání. Produkce, mám plnou produkci, takže dřevo, jídlo. Se divím, dvakrát za sebou. A teďka akce, no. Co tady s tím? Tohle se potřebuju zbavit. To nemám dřevo. Kdybych sem dal dva lidi, dostal bych dřevo a ještě nějakou věc tam. Stojí mi ta věc za to. Co když si vemu nějakou úplnou blbost? Hm.
A nebo že bych dal jenom člověka sem? Počkat, jak to mám tady s těma věcma? Tohle, na to potřebuji kůži, na to potřebuji provaz, ten můžu vyrobit, na tohle potřebuji cihly, na to potřebuji ty kopce, takže ještě potřebuji ty kopce, blbý, pořád. Jenom kvůli tý zdi, jo. Kvůli zdi a kvůli peci. Sakra. Já asi udělám něco nečekaného tentokrát. A tentokrát já to neudělám. Já už jsem to musel udělat, ale v noci. Měl udělat, se přesunout. O bože, to byla zase chyba. V noci jsem měl přesunout tábor někam dál, abych mohl prozkoumávat. Jenže já potřebuji ty blbý kopce, ty jsou tam jenom dvakrát. Tak to zase budu prozkoumávat do aleluja a nic z toho nebude. Dobře, chtěli jste to? Tak dobře. Takže já udělám následující věc. Vemu dva lidi, dám je sem. Nikdo mi nebude brát moje věci. Ne, sem to nechci dávat. Ale dám je sem, ať si vemu novou věc. Má to vůbec význam. Ale jo. A tohodle šoupnu sem s jedním dřevem. Nikdo mi nebude brát moje věci. To je všechno, jo. Se mi nějak nezdá. Asi tady nedám ty dva. To třetí vybavení by byla nějaká blbost. Nebo by to byly suchary, které by mi pomohly. Nebo by to bylo něco jiného. Co bych místo toho mohl dělat? Mohl bych postavit, potřebuji tu lopatu, já potřebuji lopatu. Bych mohl stavět třeba lopatu, no. Zkoušet stavět. A já to risknu sem, třeba mi to pomůže, dostanu nějaký, nevím co. Tak jdem na to. Takže tohleto jsem vyřešil. To znamená, dostal jsem jedno dřevo. A jedno vybavení, počáteční, to si tady musím někde vzít. Tady je zamíchaný balíček, ještě ho zamíchám, aby to bylo jasný. A vemu si jedno vybavení. Takhle bych to nechal, takže tam bude nějaká blbost, takže to ještě jednou takhle míchnu, aby tam nebyla ta blbost, která tam vždycky je, když to zamíchám normálně. Kladivo a hřebíky, dává to figurky na stavění, to přesně potřebuji. Tak dobře. Tohle je docela dobrý. To se mi vyplatilo. To mi ušetřilo práci. A teď tohleto. Zaplatil jsem dřevo. Pátek tady udělal odvodnění. Získám dvě odhodlání. A to je všechno. A jde to pryč a hlavně nepřijdu o všechno. Tak. To jsem to tady vyčistil. Počasí nic. V noci jim. Další den, přijde déšť. A ještě poloviční úroda? Ne, jo. Tak to bude potom horší. Nad ostrovem se sbírají dešťové mraky. Počasí vám nepomáhá. Polož déšť na počasí. Ještě další déšť. Zesílení střechy můžu udělat, pokud budu mít kůži a člověka. Jinak příště tam bude zase déšť. Uvidíme. Tak, já se můžu vyléčit nebo dvě odhodlání. Já chci pořád odhodlávat, protože pak můžu vyrábět kořalku. A to mi ničí mraky. A nebo hřebíkovou polívku a to mi dá jídlo. Potom produkce, plná produkce. A potom akce. Tak. Sice tady mám obě věci, takže když bych se posunul tím táborem dál, tak bych měl jenom jednu. No, to bych se neposunul. Bych musel jít sem, tady je jídlo, nebo sem. Tady bych neměl co jíst potom. No, ale stejně i tak bych to vydržel ty dvě kola.
Zase tam můžou být totemy. No nic. Takže teďka já musím prozkoumávat a vyrábět. Tady chci jako první vyrobit co? Já bych chtěl vyrobit tu pec, jenže na tu zrovna potřebuju ten terén, ty kopce na cihly. Takže já si moc toho vyrábět nebudu. Zatím. Uvidím. Já půjdu teda na průzkum. Ten se mi ale nemusí povíst a budu to mít úplně na průzkum, ale nejvíc úspěchů, jo. 5 ze 6, to bych musel být úplně levej, abych nehodil úspěch. Takže já jdu prozkoumávat sem na náhodu. A pátek by mohl jít taky prozkoumávat na náhodu. To by mohl, nebo mohl jít něco postavit. To je otázka. Ne, bude prozkoumávat se psem, ať se pes trochu využije, proběhne se. Takže já teďka zkoumám. Zkoumám ostrov. Úspěch, zranění, otazník. Otazník tady stejně už byl. Plejtval. Vyžeral jsem ho pátkovi, aby ho to nezabíjelo. Zranění jsem si dal. Dal jsem si to zranění. Sakra, nevím. Protože já jsem tady šašil a teď nevím, jestli jsem šašil s tímhle. Myslím, že ne. Si dám zranění ještě jednou, když tak. Co pak tady máme? Stopy ohně, to se mi vůbec nelíbí. Celá oblast je zpustošena mohutným požárem. Zakryj pomocí černých značek jeden zdroj suroviny na dílku, který zkoumáš. Je vyčerpaný. Pokud průzkum nebyl úspěšný... A byl úspěšný. Takže musím zakrýt jeden zdroj, pokud tam budou dva. Tak to ať tam radši nejsou. Oni tam zrovna jsou dva, tam bych se chtěl přesunout. Ale jsou to kopce a já se nikam nemusím přesouvat. Protože mám už objevený všechno. Je tam totém, takže to objevený nemám, ale vím, že na kopcích je všude totém. A jeden objev. Takže jeden objev. Svíčky. Paráda, to přesně potřebuji nastavení. A jeden musím zakrýt. Jeden zdroj. Jeden zdroj zakryju. Tak co zakryju? Tady máme jídlo, jídlo, strom. Strom. Asi radši zakryju strom. Tak. A ještě, protože je to totem, tak je to pustina. Takže to ještě nemám. Ale už to stačilo. Už nemusím dál objevovat. Akorát pátek tady je úplně zbytečně teďka. Takže pátek ještě prozkoumává. Ježišmarja. To muselo padnout tohleto. To jsou dvě zranění. Ale počkat. On použije tady to odhodlání. Dvě odhodlání a přehodí kostku. Libovolnou. Přehodím. Počkat. Jo, to zranění je 3 z 6. Zranění přehodím. Minule jsem se snažil, myslím, přehodit v otazník, to je nesmysl. Tak to se mi nepovedlo, tak nic. Tak dostane stejně dvě zranění. Raz, dva. Tak, ale objevil to, tak tam aspoň něco najdu, když už louka. Oba zdroje, totem a jeden objev. Takže objev. Ale dřevo, vykácený strom, to se hodí. Vyměním za dřevo. Ten totem nemá vliv, protože to je už třetí louka. Už nějakou louku mám, takže to nezakrývám. No a tím jsem skončil s akcema, ale i s prozkoumáváním, protože mám, si myslím, že všechno. Hory nepotřebuju, to je jediné, co nemám.
Takže tohle to všechno si vemu sem. Narvanou bednu, to jsem ještě neměl nikdy. To mám nějak nakřivo. Zkoumám nakřivo ten ostrov. Takže počasí, tady to bude zlý. Mám dva deště, takže tři deště. Takže já jdu vařit kořalku za tři. Jeden déšť jde pryč tím pádem. Ale zbyly mi tam dva. S tím asi nic neudělám. Listy tady nemám. Našel jsem všechno možné, ale listy ne. Takže dvě dřeva a dvě jídla musím zahodit. Dvě dřeva zahodím. Jedno jídlo zahodím. A místo tamtoho jídla, co mi chybí, si dám zranění. A teď je noc. Já dostanu zranění za to, že nemám střechu. A dostanu dvě zranění za to, že nemám jídlo. A to se mi vůbec nelíbí, takže já radši zabiju kozu. Ta mi dá jídlo a kůži. A jídlo s ním. Takže je to v pohodě, jdu na další den, měsíc nebo co to je. Nepřízeň počasí. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Polož minus jedna na pole akce sběru surovin. Minus jedna člověk na sbírání. Zabezpečení zdrojů můžu udělat s lopatou. A když to půjde pryč, vyber dva zdroje na sousedních dílcích s táborem a zakryj je. Jsou vyčerpány. Dva zdroje, to je docela dost. Já nevím, jestli je tady můžu úplně... Mám tady něco, s čím bych mohl sosat z jiného dílku? Asi ani nemám. Tak to asi budu moct zakrýt. Tak to nevím teda, kde budu brát to jídlo. Já umřu na jídlo. No nic. Morálka nahoru. Dvě odhodlání, i když by už se chtěl léčit. Produkce poloviční, takže jedna věc. Takže jídlo. No. Já tam mám dva stromy. Tady za ty dva postavím tohle. A si vemu jídlo. Tak. A akce. A teď budu stavět jako blázen. A ještě musím udělat tady zúrodnění. Takže to asi ještě moc stavět nebudu. No budu, no. Každopádně to zúrodnění musím udělat. Takže dělám zúrodnění, to jsou dva lidi a potom zpátkem půjdu vyrábět třeba lopatu, abych měl tady jámu. Jo, to by možná... Jáma to mi dá jenom dvě jídla ve fázi produkce. Dvě jídla mi to dá možná, když mi to padne. Kolikže je tam těch zranění? 4 z 6. Ta pec by byla lepší. To jo. Já jdu vyrábět tady cihly. Tady si proměním svíčky. Abych to měl jistý. Tak. A to jsou akce. Takže tohle jsem zúrodnil. Takže můžu vyrábět, a nemůžu vyrábět cihly, když to nemám zúrodněný. Tak jsem šel vyrábět něco jiného. Moment. Teď už to teda vyrábět můžu, ale předtím jsem to ještě nemohl, tak já jsem šel vyrobit... Co jsem šel vyrobit?
pro vás budu taky potřebovat. Tak jsem šel vyrobit asi pro vás. Nebo tu lopatu. Lopatu jsem šel vyrobit. Takže jsem vyrobil lopatu. Tak, to je všechno. To je všechno. To nebylo teda nic moc. Tak můžeme jít na počasí. Tady je pořád ještě déšť. Pořád dva deště. Pořád dva deště. To je zlý. Já jsem ve čtvrtém kole, ještě nemám ani úkryt, no. Tak to zase nevypadá dobře. Dva deště. Já můžu tu kořalku, asi budu muset. Takže jednu kořalku vypiju. A zbyde mi tam jeden déšť. To je jedno jídlo, jedno dřevo, musím zahodit. Prostě s tím nic nevymyslím asi. No a jdu sem, tady nemám co jíst, takže zabiju další kozu. To je zase jídlo, jídlo kůže, jídlo s ním, takže jsem to přežil a můžu jít na další den, kde začíná sněžit. A nemůžu, ještě dostanu zranění za to, že nemám střechu nad hlavou. Mě zajímalo, jestli jsem si to zranění dal vždycky. Asi nedal, protože jednou jsem spal mimo, že 1, 2, 3, 4. Možná dál. Predátoři jsou blízko. Buď se budete o zdroje jídla zdravci dělit, nebo o ně budete bojovat. Není třetí cesta. Zdroj jídla nejblíže vašemu táboru je vyčerpaný. Zakryj jej pomocí černého žetonu. Pokud nemáte zdroj jídla, každý hráč udrží zranění. To tady mám. Takže, jo, tamhle mám ještě jedno, to je dobrý. Poloviční úroda bude. A potom tady mám boj o jídlo, musím bojovat, nebo musím mít dvě úrovně zbraní člověka. A odkryju ten vyčerpaný zdroj, to dělat nebudu, ale tady, když to půjde pryč, tak dva otazníky. Zelený a šedivý jdou do hry. Tak tady mi jde déšť ke sněhu ještě. Takže to už tady už jsem v háji. Protože tohle mě tady začíná vraždit a já nemám střechu. A bez střechy mě to uvraždí k smrti. A hlavně mi to sebere všechno to dřevo, co bych teoreticky mohl mít. No, uvidíme. Takže tady já se vyléčím. Ne, nevyléčím. Já si musím vzít tyhle dvě odhodlání, abych měl na kořalku. Ta bude potřeba. Potom produkce poloviční, takže jídlo. Potom akce, takže já si rozhodně proměním tyhle dva stromy na dřeva. A budu stavět ukryt. A budu ho stavět na jistotu. A se na to můžu vykašlat, na žádnou jistotu nic stavět nebudu. A nebo ne. Nemám tady nějaký, mám ještě svíčky. Použiju svíčky, aby to bylo jistý a mohl jsem dělat ještě něco jiného. No jenže pátek, ten je zase zraněný, sakra, ten nemůže dělat na náhodu něco. Já bych mohl vyrobit ty cihly konečně. A pátek musí to risknout, no a co když umře, pak budu mít nemůžu ho riskovat s ním. Ne, já nemusím ani, já mám tady kladiva. Takže já budu riskovat sám. Ne, nebudu riskovat. Já si tady vemu svíčky. Tohle vyrobím na jistotu. Potom bych ještě potřeboval na jistotu vyrobit tu pec, takže co s ním? Já to s ním risknu. Já s ním risknu vyrobit něco jiného. Tu jámu, tu potřebuje dřevo. Dřevo, dřevo, dřevo. Dřevo, všechno chce dřevo.
to je marný, tak tady pro vás bude potřeba, tak zkouška. Takže já jdu stavět střechu nejdřív, tam nemusím házet, ta je postavená. Potom cíly nemusím házet, ty slaky vyrobený. Ale tady pátek musím házet. To se na tím mohu udělat obráceně, že by to dal když tak zranění mě. Nevím, proč jsem to tak neudělal. Úspěch a jedno zranění. Jedno zranění. Úspěch. Takže dobrý. Tak, akce jsou hotové, takže pro vás vyroben. Cihly plus palisáda vyrobeno. Počasí. Paráda. Dva sněhy. Takže kořálka. Tak, kořálka mi jeden sněhovej změní na jeden dešťovej. Takže jsou to dva dešťový a jeden sněhovej. Za sněhovej musím zahodit dřevo. Nemůžu, takže si dám zranění. Potom mám teda, zbyly mi tři mraky. Za každý zahodit jídlo a dřevo. Tři mraky. Je to normální. Nemám něco proti ním. Vypadá to, že ne. A moment, já jsem tady dělal blbost. Nebo nedělal? Ne, nedělal, dobrý. Že jsem tady získal to jídlo. To je správně. No, tak já ještě udělám jednu věc. Mám tady tři mraky. To je šest věcí, šest zranění. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To by mě akorát zabilo. Tady si zakouřím před smrtí. Získám čtyři odhodlání. A za tři, takže si dám jenom jedno. A za tři vyrobím polívku z hřebíků. To mi dá jídlo. Takže místo šesti věcí mám dvě jídla teď. Pět, čtyři, minus dvě jídla, takže čtyři věci. Takže čtyři věci nemůžu zahodit. Takže mám čtyři zranění. Raz, dva, tři, čtyři. Dvakrát morálka dolů. A ještě žiju, ale už to dlouho trvat nebude. Ano, přesně teď to nevím. Teď to dotrvalo, protože já nemám jídlo. Tak hezky jsem si to vypočítal, ale jídlo stejně nemám. No to je smrt. Konec. Dvě zranění za to, že nemám jídlo. Konec hry v pátém kole. A tak docela hezky to šlo. Jenže jak tam vlítne to počasí a nemám ještě střechu, tak se to nedá. Nemůžu na tu střechu ušetřit. Kor ještě když padá, ještě mi tam dávají tady ty navíc. No tak to se prostě nedá. To jsem se moc nerozšoup tentokrát. Jsem se nedostal ani k té peci, která by mi mohla krásně pomáhat. A všechny terény už jsem měl vyřešený. Nebylo to sice úplně optimální. No, aspoň něco, no. No, tak nic, no, tak zase příště, no.